Vítám vás u dalšího videa a dneska to je retro recenze na MCU snímky. Mysleli jste si, že tato série skončí po prvním dílu? Ne, pletete se. Máme tady pokračování téhle průměrně oblíbené ságy. Ale hej, úspěch to zas tak moc nezaznamenalo a jsem si řekl, že to chci točit. Takže tady máme druhý díl MCU retro recenzí na pořadí druhý snímek z MCU dílny, který jsme také dostali v roce 2008. A to je Incredible Hulk, neboli Neuvěřitelný Hulk. A hned na začátek musím říct, že důvod, proč tohle video nevyšlo dřív, je, že tenhle snímek fakt nemusím. Vůbec ho nemusím, popravdě. Začneme dějem, který jsem si vypsal a přečtu vám ho, protože se nikdy neučím děje z paměti. Tak jako v Iron Manově jednice, prostě děje vždycky čtu, to je klasika, tradici nesmíme porušovat. Hlavní hrdina Bruce Banner se svou přítelkyní Betty pracují na odolnosti vůči záření gamma. To si vyžádal generál Ross, otec Betty. Jenže Ross chtěl ve skutečnosti oživit sérum supervojáka. Bruce si aplikoval svůj výtvor do těla, protože věřil v jeho účinnost a to z něj utvořilo Hulka. Ross po Hulkovi intenzivně pátral několik let a Hulk se schovával v Brazílii. Při tom výzkumu se poranil krvavě a kvůli tomu zjistili, kde je. Ross vyslal SWAT jednotku vedenou, a toho jméno vždycky zapomenu, Emilem Blunskym. A i když SWAT Hulka najde, Hulk bez problému unikne, protože že jo, je to velký zelený monstrum. Blansky se proto rozhodne, že si do těla dá sérum. Dá si ho tam víckrát, ale nakonec z něj vznikne Abomination, zmutovaný muž. A všechno to vyvrcholí v epickém souboji, kde Hulk zvítězí. Ale na žádost Betty Hulk Abomination nezabije. A Hulk následně uteče do britské Kolumbie. Nakonec máme zajímavou podtitulkovou scénu, kde se Ross s Tony Starkem potkají v baru a Tony mluví o tom, že tvoří tým. Druhý náznak na Avengers. Pojďme na to téma, který bude pouze v tomhle videu, a to hlavní problém. Hlavní problém, proč podle mě a zároveň podle spoustu lidí Neuvěřitelný Hulk neuspěl. Film totiž nepůsobí jako součást MCU. Hlavní představitel Hulka, Edward Norton, je i hned po tomhle filmu přeobsazen a když vidíme Hulka po druhém filmu Avengers, stvárňuje ho Mark Ruffalo. Nebýt generála Rosse a Tonyho Starka v podtitulkové scéně, spoustě lidem ani nedojde, že tento snímek patří do MCU a ani já jsem to dlouho nevěděl. Hulk zároveň nemá ani žádné pokračování, což spoustu lidí demotivuje od toho pokračovat ve sledování. Teď pojďme na plusy. Jako první je to určitě Final Battle, který byl na svou dobu hodně povedený a prostě bitva dvou monster opravdu vynikala. Úvod Rosse, zajímavého charakteru do děje, mám rád Rosse. I přesto, že v MCU ještě neměl tolik prostoru, víme, že ho uvidíme zase v Černé vdově. Takže na Rosse jsem hodně rád, že se objevil v tomhle snímku. Je to lepší než předchozí pokus o film Hulka z roku 2003. A to stonásobně krát lepší. A popravdě beru pozitivně i přeobsazení Edwarda Nortona, když to nepřipisuji k tomuhle dílu. Mínusy. Až moc dlouhý film. Ten film má moc dlouhou délku. To zaviňuje táhlý děj. Prázdný místa v tom filmu prostě nepůsobí to moc dobře. Film je úplně bez humoru. Což k MCU filmům tenkrát patřilo, ale teď si to už ani nedokážete představit. Je to poměrně nepovedený zpracování, až na Final Battle se mi to zpracování Hulka upřímně nelíbilo. Na to, co předvedli v Iron Manovi, bylo tohle určitě krok dozadu. Nudný záporák, který mě nijak neoslovil, tak jako spoustu MCU záporáků. A poměrně slabé obsazení hlavních hrdinů. Co si budeme na to, jaké pecky, jaké osobnosti byly v Iron Manově jedničce, tady to byl opět mírně krok dozadu. A teď už jdeme na závěr, tohle bude asi nejkratší retro MCU recenze, protože zatímco u Iron Mana jsem se dokázal rozpovídat a dokážu se určitě rozpovídat i o všech ostatních filmech, tenhle chci co nejrychleji proletět. Omlouvám se, pokud je to nějaký fanoušek Hulka, já ho opravdu moc nemusím. Závěr, opět přečtu. Tento snímek se opravdu nepovedl a nijak mě nebavil.
Děj, akce, humor i zpracování zaostává. Přechůdce Iron Man zastínil všechno, co tento film nabídl. Jediné plus vidím v závěrečném souboji, který je pro spoustu lidí nejlepší final battle v první fázi MCU, pokud nepočítám Avengers. Pro mě ovšem vede stále víc final battle v Iron Manovi, který jsem si oblíbil. Takže bohužel za mě pouze 4 body z 10. Tento snímek opravdu nemusím. Chápu, že někdo z vás ho má úplně tady v topu. Já mám bohužel někde tady. Je to jeden ze dvou, možná ze tří pro mě nejhorších MCU snímků. No nic, to bude všechno. Můžete mi napsat váš názor na tento film. Můžete mi dát like, pokud se vám video líbilo. Můžete mi odbír, pokud ještě nemáte. Zvoneček, aby vám chodili upozornění. A to bude všechno, my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau.